Čau, jdeme na Chopok. No se těšíme. Držte nám palce. Zvládnu to určitě. Je to tam někde nahoře, jestli to vidíte. Jsi spokojená sama se sebou? Samozřejmě, já vždycky. Je, ostatní tady jako jedou takhle na lanovce. Teda, tam je velká fronta, to je převeze tam a tam teprve jedou. A my se s nima potkáme úplně ve stejný čas, jako když oni vyjížděli dolů. Dáme? Budeme tam o 5 minut později. On zase První lanovku za sebou. Dohnali jsme lidi, kteří stáli ve frontě dole. Tady někde jsme teďka potkali Karla Hinka, alias Borce. Karle, ahoj. Poznal jsem tě až potom. Tady, že? Byl to on? Byl to on, 100% to byl on. Štvere tady pro ty hosty. Tak tady jeden chalanko říkal, to si počkaju. Ještě kousek. Bez přestávky. Co? Bez přestávky. Je to výborný. To je první přestávka. Já už jsem se zmínil, že můžu kupředu. Ne, to já si nedovolím takové věci. Vždycky se taky natočím. Ne, to já vůbec nejsem ulicený. A tady pěkně, že? To budeme s Radunkou jezdit častěji. No nevím, jestli s Radunkou. Tady to takhle rychle lice. A tady ten kopec máme za sebou úspěšně. Pár mých kamarádů to úplně rozsekalo. Jmenovitě Vaťák a Popis. Nebudeme říkat hop, dokud nepřeskočíme, protože oni ještě kousek došli. Banán si dáme, jasně. Děkuju. Děkuju. Kamarádi došli někam semka. Jo, tady je chata Lukšinec, nebo jak se to jmenuje. A tam pro ně tato epizoda zvaná Chopok skončila. To je takový náročný období tady na tom kopcu, že nás vlastní stíny přichází. Máme 1670 výšku metrů, jak se cítíte? Hladová. A vaše plány na další 400 metrů? Radunka jde po chodníku, jak na Václaváku. Jak dlouho jdeme, já mám stovky. Chci slyšet? Ano. Hodinu 33 minut. To je dobrý. Tak Radunce se nastane ještě číslo X. Točí hlava. Tady z toho krásného výhledu. Tady spadnout trošku, tak skončíš tam na těch šutrácích. A tam to je Džumběr. Ta špička. Tam ale my už nejdeme, ne. Tady. Ne. Zkusíme to hecnout. Ne, já už se nenechám. Neochozený, neokupoval se mě nikde nic.
to ještě jednou v nemocnici, že? A zimce. Blížíme se k cíli, ještě tak 400 metrů budeme tam, že Honzi? Vesták. Díky. Tak, jsme na vrcholu lanovky, 2004 metrů, ještě nám chybí 20 výškových metrů. Děkuji ti za to, že jsem došla. Příště za. Jo? Ale je hezky, že umíš děkovat. Blbosti. Tak a teď nás čeká poslední krok. Totok. Tam nechci. Musíme, je to blízko. Tady máme to. Tady, tak jaký jsou to pocity? Báječné. Báj. Ale nebude. Nemůžeš tam. Jo, už jdou na tebe. Máme se na cestu dolů. Ale už je tady hrozná zima. 16. A do toho kouká. Pár minut po a už máme za sebou 400 výškových metrů. Dolů to jde jako po másle, že Rady? Prostě borci. A borkyně. Ale pozor, už jsem měla náhle úraz, jo? Kotník vyvrtnutý. Máme za sebou dalších pár výškových metrů, tentokrát neprobádanou krajinou. Sice tady steztička, jo, stezka tady je úplně v pohodě, ale my jsme prej zabloudili, bolí palce, mrča k roku. Rady, pojď rychlejc, pojď. Jak to, že ne? Ty máš dobrý boty. Pojď. Pojď. No, ještě jednou mi řekni, pojď. Radonka si myslí, že pohyb pospátku z kopca je mnohem bezpečnější a efektnější. No, mě ano. Ano? Ano. Teď se usmívám potom. Radunko, pospěš si. Ty jsi tak šikovná. Vidíte, co jsi všechno zvládla, tady je ten kopec, ten zabijácký. Teď už tam skoro budem. Rady, Mě měl rád, tak pro mě přijede. a teď jsem tady, nemůžu pro tebe přijet, když Tak to se běhní, no, už nám chybí jenom kousíček. Tak jsme dole, u auta. Radonka mi utekla v autu, že se už nevěděla dočkat. Tak, byla tak naštvaná na všechno.
dobře měrej to. Dálku. A tam zapadne jak minci do krytu určitě. Třeba se vyzut. Bolí palečky. Super, dívej, dívej. To zvyšla, tam nahoře. To je ono. Krásně.